Jo, já myslím, že ten zákrok byl na žlutou kartu. To, že už to měla být teda červená, to už jako byla druhá věc, ale prostě žlutá karta, tohle to na zákrok byl. A myslím, že ten fotbal, že to škoda, jak jsme tady slyšeli, ten fotbal byl dobrý, protože Plzeň v deseti proti Liberci, který v té době to bylo 1-1, tak myslím, že by to byl skvělý fotbal, skvělý zápas a tohle to je jasná karta prostě. No. To, jako, to se nedá omluvit, myslím, že to vidět, pomezní to tady, ten pomezní to má na 3 metry, na 3 metry. Nevím, proč, i kdyby třeba hlavní to jako neviděl, jako trošku, tak pomezní. Tak mu přece komunikují, mu říct, hele, to je jasná karta žlutá. A ten fotbal, říkám, myslím si, že by to třeba Plzeň zvládla i v těch deseti, nebo prostě, ale byl by to daleko lepší fotbal než potom. Pak následně minutu na to přišla tahle situace, faul Baluci, ale Honzo, to se shodneme, že taky asi je žlutý faul, že tohle bylo posouzené správně? Ano. No dobře, a když rozhodčí udělal chybu předtím, tak měl by to jako kompenzovat to, co možná i Láďa v tu chvíli, já nevím, jestli by si přál? Já si teda myslím, že ve chvíli, kdy se neodpíská tenhle ten zákrok, tak se zápas jaksi odebírá jiným směrem, jinou cestou. To znamená, že jak nemáme rádi, co by kdyby, ano. Protože to neplatí, tak víceméně se nemůžeme bavit už o brblání a první žluté kartě a o druhé žluté kartě za ten faul, protože to se nemělo stát. No, ale to už se stalo. Tady je zlomová záležitost. Já vím, to se stalo. Možná i frustrace Baluci v tu chvíli. To je jednoznačná, určitě, to je. Tak určitě, jako asi za to dostal tu kartu za řeči a furt se to v něm, dá se říct, motalo a vrcholilo to tady tím zákrokem na žlutou. No. Akorát, že během minuty vlastně místo červený vlastně pro Plzeň dostal Baluta žlutou a zároveň potom po teda hloupým faulu, když už máš žlutou, ale je to frustrace. Samozřejmě to byla ta frustrace, šlápnul, to byla taky zasloužená karta, takže tady šel zaslouženě ven taky, ale už se to nemělo stát. No. No potom hlavně Baluca ještě, když odcházel po té červené, tak udělal takové gesto směrem k rozhodčímu, pak i mám pocit směrem možná k někomu v Plzni, k funkcionářům a ukazoval takový ty jako peníze, že rozhodujou. To bude ještě dodatečný větší trest, Honzo? To záleží na tom, jak to opravdu rozhodčí popsali, jak to vezme disciplinárka. Já tady nejsem, jakoby prostě řeknu rovinu, kovaný v disciplinární řádu. Uh-huh. Ale samozřejmě určitý důsledky nebo následky to pro něj může ještě mít. No, ale... Teď tě přeruším, Honzo, jak ty si vysvětluješ, ty jako dlouholetý rozhodčí, že za tohle není žlutá karta a vidíme tam asistenta, který opravdu to měl 3 metry před sebou, že neporadí hlavnímu, že to musí být žlutá. Já si myslím, že tohle je absolutně nepochopitelný selhání spolupráce. Prostě řeknu to tak, jak to vidím, kdy asistent rozhodčího, opravdu, jak to říká Láďa, má to na 3 metry, hlavní rozhodčí, bych řekl, dobrý výhled, měl by tohle, řeknu jako ligový rozhodčí, posoudit tak, že tohle je faul s osobním trestem udělení žluté karty, neodhodlali se k tomu, pak samozřejmě následují protesty a co čert nechce, tak trefí Balutu. Baluta, řeknu na rovinu, potom jde frustrace a za čtvrt minuty a za 30 vteřin jde ven a to je to, co řeknu na rovinu, potom násobí tu frustraci těch liberečáků nebo toho hostujícího družstva a násobí se i ten, i jakoby řeknu, ten mediální obraz, který v tu chvíli to provází, protože kdyby se tohle nestalo, a to říkám, to je ten fotbal na tom, to je to krásný a i zákeřný pro toho rozhodčího a v tuhle chvíli to je zákeřný pro rozhodčího, byť jako tady jako v tuhle chvíli to vůbec nechci omlouvat, to by nemělo slyšet, nebo nemělo by to vyznít jako omluva na adresu rozhodčích, ale ta chyba je násobená tím, co se stane za těch 30 vteřin, to znamená, neodpískáte třeba jeden pokutovej kop, pak protiútok rychlej, pokutovej kop a tak dále. Jednu věc bych chtěl tady podotknout, že neměli bychom si myslet, že rozhodčí by měl vědomě kompenzovat. To jsem se chtěl zeptat. Věci, no. Když už ví, že to neudělal na jedné straně, jestli by stejný metr měl použít, i když chybný, na té straně druhé. Prosím vás, tohle bych chtěl tady říct, že dokonce my jsme dostali zákaz používání komunikačních zařízení do kabiny v poločasové přestávce, kdy jsme neměli být spojeni takzvaně s vnějším světem a neměli jsme sdílet ty informace, zdali jsme odpískali, neodpískali penaltu, protože ty média, ty televize, ty utkání se odehrávaly, bylo to rozebíráno a my jsme neměli možnosti varu. Tak jsme to jako neměli vědět, protože v nás zůstalo
jakýsi prostě řekněme ten červíček a pak jste tu chybu kompenzoval a nadělal jste ještě víc škody na tom hřišti, než to, že jste samozřejmě udělal tu chybu. Hmm. Že pak jako samozřejmě kompenzovat chybu chybou je to nejhorší, co můžete udělat. Takže tady v tu chvíli bych, jakoby, nechci se zastávat, to vůbec ne, ale chtěl bych osvětlit to, jak by to nemělo vypadat. Hmm. No tak. Tak. Mě zase zajímá teď názor spíš fanoušku, prostě vás dvou, kteří nejste jako z fotbalového světa. Já jsem to včera neviděl, takže to teď tady z toho sestřihu, ale kdyby... Ale fandíte Liberci, že jo? Fandím Liberci, no, ale kdyby mi tady Láďa teda nějak nevysvětlil, že měl zkaženou neděli, tak bych řekl, že to je záznam před rokem 2004. No. Jirko. No... Já si myslím, že to je jakoby hrubý pochybení těch rozhodčí, že se prostě nebyli schopní jakoby domluvit, když, jak tady bylo řečeno, byl 3 metry byl od toho a mohl prostě tomu hlavnímu říct, že to prostě byl faul. Takže myslím, že to strašně ovlivnilo ten zápas a je to velká škoda a zase to vrhá špatný stín na tu fotbalovou ligu, že ty rozhodčí doopravdy si tam na tom hřišti dělají, co chtějí. Tady prostě jasně poškozený Liberec, protože doopravdy ten hubník měl jí ven.